Mladí američtí studenti mají šílení mindráky z toho, že před 300 lety tam měli ještě otrokářství. A stydí se za to. A stydí se za to tak mocně, že vytvořili vlastně takzvané korektní politické myšlení, které je v podstatě něco, co pokud to nebudete vykonávat, tak jako třeba učitel z té vysoké školy poletí. Tohle rovnoprávnost je dobrá věc. Musí být. Musí být. Ale neznamená to, že lidi musí být stejný v korektním myšlení. A pokud nejsou, tak se prostě vyhoděj, zničej. Tohle je způsob, který vede v podstatě ke skrytému typu jistého diktátorství, o kterým ti děti nevědějí. Proč to o tom nevědějí? Ať oni neprojdou tím myšlením myšleného v dějinách té filozofie, protože ji vůbec nemají. Tam se vlastně ty katedry třeba starého Řecka rušejí. Ano? Čili oni se učí gender studies a teď vidí tu svobodu v tom, že je 72 pohlaví. Jo? A teď ty názory jako prosazují do politična, to jest prosazují tu vůli k moci. Čili ono nestačí jenom volnost, rovnost, bratrství. Nestačí jenom pochopit svobodu jako poznanou nutnost, jak to říkal Spinoza, později Marx. To nestačí. Ten člověk musí se vyhloubit do toho, kde je opravdu u sebe samého uvlastněnej. A to je hrozně těžká věc, protože je spojená s tím, že se ta pravdivost musí chápat jako neskrytost, která se vlastně vytrhává z té skrytosti. A tady to naráží vlastně na odpor, na nepochopení, na tu vůli k moci. Ta dnešní doba je opravdu založená tou vůlí k moci a ta moc je silou a ta síla se ukazuje jenom, když se přerůstá. To znamená, ten člověk musí růst ve své síle. Pokud neroste, tak přestává existovat. To je šílený přeci. Je to hrozná past. No. Čili já vím, že jsem asi možná dneska hrozně jako negativistická, hrozná, příšerná. Ale jednu věc vím, já umím být hrozně šťastný člověk. Přestože tohle to jako si myslím. Protože když si pustím k sobě to, co vidím, cítím, slyším, chápu, když si to pustím, tak já potom umím mít radost těch malých věcí, které každý den kolem sebe vidím, když jdu se psem ven a já mám ráda stromy a mám ráda hvězdy a mám ráda trávu a takovéhle věci a stíny mám ráda a najednou tohleto všecko mi pomáhá prostě žít naprosto jako usebraně, hezky, v klidu. Ale nemůžu nevidět tu krutost, která je pod maskou normality dneska v tom životě obsažen. Jo? Ta Hannah Arendtová se zděsila z toho Eichmanna, když ho poslouchala v roce 60 až 62, taky všude to říkám. Zděsila se z toho, že on vůbec nikdy nepochopil, že ten jeho racionalismus
úplně z něho udělal stroj, který vůbec nemá svědomí. No. On řekl, ta poslední věta, kdy dostal trest smrti před soudem, tak tam prohlásil, ano, Bůh mě bude soudit. Ale vy lidé ne. Já jsem dělal to, co jsem co jsem nemohl nedělat. Já jsem musel poslouchat rozkazy, čili on nikdy nepochopil, že je vrah. Proč? Protože on tomu systému karteziánskému věřil jako náboženství. A ta Hannah Arendt, což byla žačka toho Heideggera, tohle tam pochopila. A ona se z toho zděsila. Zděsila se i z toho, když slyšela třeba ty židovské rabíny, kteří před tím soudem také říkali, že dělali seznamy těch, kteří šli do plynu, ale nikdy tam do toho seznamu nedali vlastní děti. A když se jich ptal soudce proč, oni řekli, no, já jsem musel, ten systém byl takový, já jsem musel. A tohle právě je ta krutost, která se tu ukazuje čas od času a ta většina už to ani nevnímá a neví o tom a nechce to vědět, protože chce mít svůj klid a neotravovat se tím a tak.